Dobrý den vám všem. Mé jméno je Jakub Dohnal a jsem partnerem advokátní kanceláře Dohnal Pertot Slanina, kde se zároveň zabývám sporovou agendou. Dneska budeme hovořit o tom, jakým způsobem upravit smlouvy, aby byly vaše pohledávky dobytnější. Řekneme si o tom, jakým způsobem komunikovat s vaším obchodním partnerem. Budeme mluvit o tom, jaké instituty do smluv zakotvit, abyste měli malé problémy s vymáháním pohledávek. A řekneme také, čeho se vyvarovat při jednání s vašimi obchodními partnery. Obsahem tohoto kurzu samozřejmě budou jeho jednotlivé části. V první části se zaměříme na obecná východiska. Řekneme si tedy, jakým způsobem například funguje občanské soudní řízení. Řekneme si také, co je to vlastně utvrzení nebo zajištění smlouvy a vyjmenujeme si jednotlivé instituty, které k němu slouží. V druhé části, kterým je zajištění smluv, budeme hovořit o jednotlivých zajišťovacích institutech a o jejich praktickém použití. Dozvíte se například, jakým způsobem lze do smlouvy zakotvit ručení fyzické osoby, která zastupuje tu právnickou osobu, která od vás odebírá zboží a nezaplatí za ně peníze. Dozvíte se tedy, jak vymáhat peníze přímo po jednateli společnosti, bez toho, aniž byste museli například jednat s právnickou osobou, která je v insolvenci. Pojďme na to a na začátek si pojďme říct tu nejdůležitější věc. Čas od času se každý z podnikatelů alespoň jednou za svoji existenci dostane před soud. Mimochodem, o jednání před soudem máme další internetové kurzy, které můžete najít v našem e-shopu. Dnes se ovšem podíváme i na to, jakým způsobem takové soudní řízení probíhá, k tomu, abyste věděli, co do té smlouvy vlastně dát, abyste věděli, proč ty zajišťovací instituty do smlouvy umístit. Občanské soudní řízení jako takové má několik zásadních pravidel a my si povíme ty nejdůležitější z nich. V prvé řadě je potřeba si uvědomit, že každé soudní řízení je zatíženo poplatkovou povinností. Uvědomme si tedy, že pokud už se budeme o pohledávku soudit, bude nás to vždycky stát nejméně 4% z žalované jistiny, pokud se jedná o elektronický platební rozkaz, anebo 5% u žaloby. Je tedy vždycky důležité uvědomit si, zda vůbec má smysl jít před soud, anebo je vhodné se s partnerem domluvit, a také, jaké zajišťovací instituty do smlouvy vtělit. Přemýšleli jste třeba nad tím, že můžete jako zajišťovací institut do smlouvy dát ztrátu, výhody, nějaké slevy, kterou jste poskytnuli v minulosti? Vždycky si uvědomte, že zajišťovací instituty mohou sloužit i jako psychologické hledisko, psychologický aspekt.